14 hodin v buse. Na lavičku, jak bezdomovec. Ahoj zlatá, vítám vás u nového vlogu. Začínáme nový vlogísek na téma Itálie, takže jedeme do Jítošky. Akorát prostě nestíhám úplně natáčet. Teďka jsem si tady odmalovala obočí, že si ho jdu akorát nabarvit. Dodělávám tady ještě nějaký náhledovky k videím, abyste měli. A prostě takový pracovní věci a dneska před 6 hodinou odjíždíme do směr Brno a jedeme autobusem, takže držte mi palce, jo. 14 hodin v buse. Mám z toho trošku děs, ale nějak to zvládnem, jsou horší věci. Jsem vybavená všemi možnými léky pro případ. Dneska jsem byla na kontrole konzultaci u pana chirurga, taková novinka s tím mým žlučníkem, protože jsem byla na CTčku. No, takže není to nic akutního, že bych jako nutně musela hned zítra na operaci. Říkal, že to záleží na mě, že tam jde jenom o to, pokud by se nějaký ten kamínek uvolnil, že by mi mohl zacpat vlastně žlučovod a pak to způsobuje záněty, šlenivky a tak. No, ještě půjdu teda, říkala jsem si dobře, že se teda hecnu na ten šlauch. Nechce se mi, ale tak jako on mi to doporučil, no tak jako když už to takhle je domluvený, tak nechci být jakoby neúctivá, jo, vůči tomu lékaři. Takže to se musím objednat po dovolené na to. To se teda fakt netěším. Já a doktoři, to zase bude stres. No nicméně, jenom jsem vás tady chtěla takhle přivítat. Kufry mám zbalený. Doufám, že mám všechno. To se uvidí na místě. Vůbec nevím. Doufám, že jo. Jedeme tam samozřejmě do mobile homeu, jedeme bez jídla, ale to si tam, máme úplně nějakých pár drobností, máme jako, ale jinak všechno budu kupovat tam. To je taková novinka pro mě. My vždycky jako hodně toho bereme z Česka, když to teďka jako srovnám, když jdem autem. Ten jeden kufr je jako brutálně těžký, takže jsem zvědavá, co mi na to řekne pan řidič, protože mám mi 20 kg to zavazadlo. Ale zase ten druhý kufr, co má jako Eliška, ten je lehkej, takže jsem si říkala, že když tak mu řeknu, jako, že prostě jsme neměli druhý větší kufr, jinak by se to rozložilo. Snad to nebude nikdo řešit, vůbec nevím. Uvidíme. No, takže já jdu dodělávat tady nějakou tu grafiku, miniaturu. Jo, zásilka je připravena k výdej. Cutebox mi zrovna teďka dorazil do zásilkovny, ale to už teda asi nedám. Kolik máme hodin? No, je 12:30 a vlastně v 5 hodin přijede mamka. Takže tady chci ještě právě si nabarvit to obočí, dodělat tady ty pracovní nějaký věci. Ještě se podívám, co si mám odfajfnout na seznamu. Jako chtěla jsem si přilakovat nechty, no, ale uvidím, jak budu stíhat, no. Takže zatím páčko, pak se když tak přihlásím buď ještě třeba z cesty něco málo, ale hlavně teda až na místě v Itálii, kde jsem nebyla fakt hodně let. To bude fakt hodně let, naposledy si pamatuju v Itálii někdy v dětství. Takže se celkem těším, jenom aby ta cesta už byla za náma. A pak jsem zvědavá na moře, jaký to tam bude. Já jsem zvyklá na kamínky v Chorvatsku a tam bude vlastně jako písčitá pláž. Uvidíme, jestli tam bude co jako vůbec vidět, jo, protože to není nějak v Chorvatsku, jako tady ty promenády a takový. My tam budeme autobusem. Uvidíme. Napadlo mě, jestli by se tam šlo třeba půjčit auto, ale to zase takhle funguje v Řecku, nevím, jestli to funguje v Itálii, a že bychom si třeba někde dojeli, takže uvidíme. Takže zatím páčko. Takže vyrážíme na cestu pomaličku, jeli jsme do Brna na svoz autobusem, aby jsme nemuseli zbytečně doplácet a vyrážíme, no. Takže v autobuse začíná nám 14 hodin, máme tu krásné výhledy, protože jsme jeli dvoupatrovým autobusem. Takže zase ty výhledy jsou jako fajn, nemusíte řídit. Začalo nám po cestě jako i opravdu hodně pršet, ale potom ten výhled na ten západ slunce to všechno vynahradil. Krásný byly i výhledy potom ve Vídni, no a potkáme se na pláži. Tak už jsme tady na plážičce. Hele, nikde nikdo, je to paráda, dívejte se. Jako v Itálii to víme, že takhle jsou tady ty
pláže jakože narvaný slunečníkama, ale máte k ubytování slunečník, tady tu křesílko, Packu to bylo hlava na hlavě, tak doufám, že tady to teda takhle zůstane, protože to by bylo super. A je tak jako příjemně do té 30, že? Je to takový příjemný to teplo, ne? Není to takový to vedro? Sluníčko paří samozřejmě, na sluníčku je hodně, ale Eliška si hraje v písku. Eliška je nadšená pískem. Co? Asi budeme muset koupit nějaký kyblík. No. Takže moře. Samozřejmě jako Chorvatsko to není, jo. Co si budeme? Ale kdyby tady nebyly ty řasy v té vodě, tak si myslím, že docela dobrý. A máme tady úplně miliony mušlí. Ježíš, Eli, no. Krásný. No. To tady je teda hodně, no. Ale jinak jsou teda vevnitř, tam mamka vzadu, že tam jsou nějaký balvany. Ale samozřejmě, že Chorvatsko je Chorvatsko, jako to se nevynahradí. Ahoj zlatá, přeju vám dobré ráno. Ještě se musím učesat, ale už jsme po snídaní, už mám svůj plavkový outfitek. V vozovkách, plavky prostě. Už jsme namazaný a ještě si pobalíme nějaký, nakrájela jsem meloun a vyrazíme na pláž. Tu vám samozřejmě ukážu, nebo možná už jsem vám ji ukázala. Zatím moje pleť vypadá jakž tak, už nemám konečně kruj pod očima. Hej, nabarvit si obočí, pokud jednu věc, než pojedete na dovolenou, nebo dvě, tak si nabarvit obočí a udělat si čerstvý nechty. Pokud máte nechty, pokud ne, tak samozřejmě nic. No, protože to obočí vám udělá ksicht. Prostě když tam nemáte, jo, to obočí, abyste si ho nemuseli dokreslovat, tak je to úplně ideální stav. No, úplně se mi povedlo tentokrát. Ani jsem si nedělala laminaci, že se mi nechtělo zase být jako zbytečný čas a vůbec to nevadí. Je to možná ještě i lepší než s tou laminací. A já jsem si stejně dělala před minulou dovolenou, což je měsíc, ono to ještě tam jako trošku je, no, ta laminace. No, takže vám chci ukázat ještě jako potom domeček, tady, mobile home, jsme v mobile homeu. Takhle máme ložničku s Eliškou, takhle spíme. Když takhle vyjdete z ložnice, tak je kuchyň a docela hezká, prostorná. Jídelní stůl, tady je takový obýváček, dokonce kávovar Nespresso. A takhle máme kuchyňku, úplně dostačující. Všechno, co člověk potřebuje na jednom místě. Tady je ještě jeden pokojík vlastně, to je pro takhle 4 lidi, 2 ložnice. A tady se dá ještě rozložit jakože ta sedačka, což si úplně neumíme představit, protože za prvé to není moc podle mě velký, to je tak 140 možná. Pro 2 lidi, tak možná pro děti, no, nebo nějaký teenagery. Ale hlavně by se tady hodně zabaralo místa, no. A tady je taková koupelnička malá, úplně všechno, co potřebujete na jednom místě. Záchod, sprcha. Takže pěkný zařízený domeček. No a takhle ještě vlastně máte terásku. Jediné, na co já teda absolutně nejsem zvyklá, protože jezdíme do apartmánu, je vlastně, že všude jsou takhle jako okolo vás lidi. Že jo, naproti. Takže to je asi jediný mínus. Jinak je tady krásný borový háj, ve kterým jsme vlastně schovaní, takže jsme krásně ve stínu, je tady fakt jako příjemně, jako to klima je tady fakt super zatím. Takže zatím fakt tohleto je to úplně pecka, musím říct. Ani na pláži není vedro, tady krásně fouká, to v Chorvatsku se jako nám nestalo, že by tam nějak jako extra pofukovalo, možná pár jako sem tam nějaký den, jo. A nebo třeba odpoledne, ale tady je to celý den, prostě pofouká a nemáte ani potřebu jít jako do vody pomalu, pokud nejste vodomilové, což já úplně nejsem, vzhledem k mému očovému měchýři, ale vždycky jsem milovala vodu jako dítě, to jo. No a jediná ta pláž vlastně, že tady je, není to čistý to moře, tak je uvidíme teďka ráno, jsem hrozně zvědavá, jak to bude vypadat ráno a večer už tam byly řasy, hodně takový, že se to vlastně, že jo, ty vlny to prostě splachujou, to je jako přirozený. Motalo se vám to kolem nohou a vlastně nevidíte na dno, vidíte tam jenom popás vody třeba dlouho, v té Italii tak bývá, ale nevidíte na dno, tak jsem zvědavá, jak to bude teď. Dělalo mi to poněkud jako zle, že nevíte, kam šlapete, no. To je něco, jak když jdete do rybníka a do bahňáku a taky nevidíte nic, že? Nebo někdy ještě jsou možná lepší. No a ještě k tomu tady patří, tady vlastně je takový parkovací místo, když přijedete autem, tak tady stojíte a
ještě je tady taková malá jakože předzahrádka s lehátkem, no. Takže takový fajn. Tak tady je veřejná plážička, tady můžete si přijet. Buď si tady vlastně jsou tady ty placený pláže, to bývá většinou v hotelu, protože tady je hotel, hotelový komplex, nějaký velký, tady je to modrý. No a nebo prostě tady jsou tady ty sekce, kde si, když přijdete tady do nějakého apartmánu, tak si jdete sem na tu veřejnou pláž. A tam je plavčík. Baywatch, ne? Plavčík? A tady je taky červená vlajka, ne? A celý se to jmenuje Palamová riviera, protože jak vidíte, tady je ta promenáda kolem moříčka. Má, myslím, 9 kilometrů, říkala paní delegátka, že? Jako úplně nedá, ale večer to bude hezčí. Tady je, ta je hezčí, tam ta druhou stranu. Na druhou stranu je to hezčí, my jdeme směrem jakoby do Tortoreta, že? Směr. No. Tak jdeme směr na Tortoreto a na druhou to asi bude možná hezčí. No. To nevadí. Ale stihli jsme to do kempu, takže dobrý. Tak už jsme tady zašli si ještě do obchůdku a dívejte se. Tak? No, já jsem pustila klímu, jo? No to je štěstí. Tady, musím zaprat všechno. Zima je mi. Zažili jsme tam i pravou bouřku italskou, protože fakt jako nás to vyhnalo z procházky domů, naštěstí jsme to stihli zpátky do kempu, i tak jsme trošku zmokli, ale jinak tam svítilo sluníčko, takže na večer se zase udělalo pěkně. Byla to neděle a musím říct, že bylo všude strašně moc lidí, protože Italové, vůbec celkově celý ten kemp byl hlavně plný Italů, sem tam nějací Češi s námi, vlastně kolem nás v těch mobilhomech přes Viktorku, takzvaně tu cestovku, ale jinak fakt jako všude Italové, což jako v Chorvatsku se vám nestane. Jo. Tam jsou prostě všude Češi, máte pocit, že jako nikoho jiného nepotkáváte. A vydali jsme se večer ještě na procházku, což můžete teď vidět. Vydali jsme se na promenádu směrem na Giulianovo město, kam ještě se teda spolu podíváme dvakrát a byla tam i přímo teda za naším kempem řeka, která se vlévala do moře, takže to bylo takový zajímavý. Mohli jsme se tam přejít nebo projít i po pláži, takhle můžete vidět vzadu tu pláž, že se to tam napojuje, takže to bylo takový jako aspoň nějaký jako vzrušo nebo zábava pro malou. No a jinak jsme si teda trošku tady popošli, ale bylo docela chladno, musím říct, na to, jak je člověk zvyklý fakt jako na ty teplý večery, tak bylo chladno, ale naštěstí se to potom obrátilo. No a teď už si užijte se mnou chviličku u moře. No a už jsme se potom z té procházky vraceli právě do kempu, ale ještě jsme se podívali teda k moři. Krásné mušle se tam všude válely, to teda bylo úplně super. A ještě tady můžete potom vidět, jak jsme chodili na pláž, to je ta naše cestička, kterou jsme chodili každý den a vlastně takhle úhlopříčně, když se podíváme doleva, jak je to stříbrný auto, tak tam jsou hned ty naše mobilhomy, takže jsme to měli fakt, co by kamerem dohodil na tu pláž, což bylo fakt skvělý. To často v těch kempech takhle ani nemusí být, protože ten mobilhome může být přes celý kemp až dozadu. Tam teda každou noc jezdil i vlak za kempem, což my jsme taky slyšeli, ale jakože v pohodě. Ti, co to měli, vlastně vzadu byly hlavně stany a ty nějaký karavany a podobně, tak ti to měli hned jako u hlav a tam to teda byl extrém. No a už se teda vracíme večer, pěkně z procházky, trošku zmrzlý a ještě tady aspoň můžete vidět zvenku ten náš mobilhome a tohle je ta naše ulice a ty krásné Borovice, kde nás každý ráno budili veverky, vždycky házeli na střechu nějaký ty plody, oříšky nebo šišky. Dobré ráno, vyšli jsme si znovu na procházku. Kouká vítr, nevzal jsem si mikrofon, klasika. Do obchodu,
takže snad už tam trefíme a je tam drogérka, takže vás vezmu sebou. No, už jsme konečně došli do toho obchodu. Byl to druhý pokus, první pokus nevyšel, protože jsme prostě nebyli schopni trefit tu cestu. A na druhý pokus dopoledne po těch deštích se nám to teda podařilo. Využili jsme toho, že ještě není úplně teplo, aby jsme se po cestě nepařili. A bylo to tam krásný, všechno krásně vyskládaný. Tady mě pobavilo, že na pečivo musíte stát frontu jak někde u nás v bance nebo na poště, jako na čísla, takže to bylo dobrý. Dívejte, jak to mají hezky vyskládaný, tady se to chladí. To je super, to je krásné. Kolik tady mají česneků, jo? Naskoupíte jeden z Turecka. A tady mají prostě, to je šalotka teda, ale tady mají úplně tunu česneků. A tady dokonce i stroužky. To je úlet. Mléčné výrobky. Na výběr tam toho bylo spoustu, mě to vždycky baví takhle jako prozkoumávat, co tam kde mají. Tam mají hlavně ty uzeniny, salámy a podobně, ale teď už jdeme do drogérky. Tak jsme tady, našli jsme drogerii. Hele, teď už tady hned vidím. Tohle to mám strašně ráda, tuhle značku. Vidím, že mají i tekuté mýdlo. Oni mají krásný prací gely, jsou skvělý. A tady mají i takhle mýdlo na ruce třeba, že jo. To je on, mého srdce šampion. Jdeme směr dekorativka, která je asi až na konci. Takže já se tam propletu. Viděla jsem, že by měli mít Deborah Milano. Takže snad tam něco najdeme. Mají tady Deborku, krásnou Deborku. Dívejte, co tady všechno mají. A my u nás taky už hodně věcí máme. Make-upy, oční stíny, rtěnky. Tohle u nás teda nemáme. Dívejte, tohle máme. Tohle taky ještě nemáme. Oční stíny známe. Pudr, bronzer, tvářenky skvělý. Tady je ten pudr matující, rtěnky jsou skvělý. Lip gloss, taky skvělý. Tvářenky úplně boží. Tušky na obočí skvělý. Oční stíny, bíbíčko, dívejte. Taky mají. Dokonce s nějakým gelem v takovým duhu. Korektory, to všechno známe, všechno známe. Taky, jo, tak u nás máme skoro už všechno. Asi tak koukám, člověče, dobré. Tady máme Formula Pura, to u nás taky máme pár zástupců na Rianu, že můžete klidně mrknout. Korektor je super, i ten make-up, BBčko jsou super, takže určitě taky dobrý. Tady máme nějakou značku Debbie, to vůbec neznám, co bychom tak jako vyzkoušeli. Kdybych tak jako nějakou řasenku, tady máme korektor. Řasenky jsou asi tam nahoře. A tady mají teďka barevný řasenky, dívejte se. A tady tohle, to vypadá jak náš Dermacol. To je úplně stejný. Tady je nějaká Clean, Volume. To mě asi nějak neoslovilo tohleto. Mají tady takový jako, tam je nová prodavačka, kosmetika, poradenství, jako pleťovka. Takový ty masky, L'Oreal a takové věci to tady mají zvlášť. Tak jak u nás, ale nějaký asi ty dražší věci tady mají jako s paní prodavačkou. Já se vám to pokusím natočit. Tady nějaký Royal Beauty, to taky neznám vůbec. Mají řasenky, na obočí věci, tušky na oči. Jo, to vypadá jak NYX, dívejte se, to má úplně stejný ty obaly jak NYX. Ale že by mi to nějak jako úplně jako lákalo to vyzkoušet, to teda asi úplně ne. Takhle právě jsou ty stojany s tou kosmetikou a máte to tady super hezky rozdělaný na L'Oreal, Garnier, Nivea. Jo, jakože tohle je náhodou fajn, to se mi líbí. A nechci tam úplně natáčet tu paní prodavačku, jo, ale ona tam tak stojí a tam je to poradenství, vidíte, ona tak na mě kouká. Tady máme pro děti, jo. Království, dětské království. Samozřejmě tady máte úplně milion různých parfémů. To je taká asi poloviční parfumerka mi přijde, protože tady jako jsou parfémy, když asi ne takový nějaký ty drahý. No a z druhé strany tady máme Pupa Milano, ano, Max Factor, L'Oreal, takže takový to krásný stojany. Pupa Milano, co bychom vám tak doporučili? Ty řasenky, ale ty mě teda, co jsem zkoušela, moc neoslovili. To jsem slyšela od Jany Hrmy, že jsou skvělý korektory, ale nemám vyzkoušený. Jsou asi rtěnky.
Hele, hledám takový ty balzámky, jo, tyhle myslím. Ne, to jsou lesky narty, tak ty vyzkoušený nemám, ale mají takový balzámy zabarvený. Ty jsou fakt dobrý. Tady budou nějaký asi tvářenky, ano, blush, taky vypadá dobře. Oční stíny. Pavám, to jsou asi klasické rtěnky. Oční stíny půpami nikdy moc jako nějak neoslovili kvalitou, jo? Nejsou ty oční stíny nějak extra jako v něčem úplně výjimečný. Večer jsme si ještě zašli na hřiště tam, protože i dětské hřiště, Italové jsou hodně zatížení na děti, takže fakt tam jako pro ty děti bylo vyžití. Chápu to, že někdo miluje kempy pro to vyžití, ať už nějaký animační programy, cvičení, mohli jste si každý večer zacvičit tam, nebo i na pláži byly nějaké to tančení a podobně. A taky nám v kempu dělali tady tu skvělou pizzu za 5 euro, byly to tedy baby pizzy, malý margarity, žádný velký jako výběr, ale byly moc dobrý. Myslím si, že za 5 euro takováto pizza takhle hned čerstvě dělaná jako je fakt bomba. A mě tam zaujal samozřejmě pan kuchař, který tam tu pizzu dělal, takže si tady můžete pokochat, jak s tím pracuje. Večer, tak vyrážíme do města, do Giulianovi a jdeme si půjčit rikšu, takzvaně, to tady to prej tak říká. Je to taková dvoukolka se sedátkem, protože Eliška nejezdí ještě zatím na kole, prostě se bojí. Tak je to taková komplikace, jinak na kole by to bylo za prvé levnější, což je druhotný, ale za druhé samozřejmě praktičtější. No tak nám držte palce, aby jsme to přežili. A ukážu vám samozřejmě městečko. A teďka tady normálně valí spinning na pláži. To říkáte, šli byste si takhle na spinning na pláž? A kolik je tam lidí? Hodně tady sportují, jsou tady hodně jako takhle na těch promenádách. Je to masakr, masakr. Tady máme, tady ty tlustý kola jsou docela to tady je všude, jako no. To moc nechápu. Ale tady je takový krásná písková. Co to je? Socha? Socha z písku, tam je drak a hrad. Moc hezké. A tam už je naše kárka. Posádka čeká na mě, jako na řidiče, protože dá se řídit jenom jednou stranou a brzdit a druhý jenom šlape. No, takže budeme pokračovat tady tak vlastně na promenádu směrem Giulianova. Tady už to takhle jako začíná, no. Takže pokračujeme. Tak dojeli jsme do Giulianova. Takový to krásný výhled. Jsme přijeli až tady k tomu majáčku. Už tam nejdem, protože máme tu obří rikšu, aby jsme se tam nemotali. No, a jak se ti to líbí na rikše? Dobře. Trošku ze začátku byl stres. My se tady pokocháme a jedeme zpátky. Bolí nás nožky teda pěkně. Jsme se rozhodli, bude pokus číslo 2, vybrali jsme si kolo 42 a že pojedeme do Giulianovi na kole, Eliška má být tady, jo, takže na, jak se tomu říkali? Jak se tomu říká? Na nosiči. Tak nám držte palce, ať se někde nevykotíme, protože jsou tam trhy dneska dopoledne, do 1, tak to chceme jít okouknout. Mamka už tam bojuje s kolem a uvidíme, no. To je To je krásný, takový obchůdek.
Co říkáte na to? A tam to už budu mít drahý. Ty trhy byla klasická, jako jak u nás, prostě ťamanská nějaká tržnice. Bylo toho úplně mega, ani jsme nedošli vůbec na konec, protože se to stále jako dokola opakovalo, ale našli jsme tam pár kousků, nějakou, řekněme, náramky, nějakou bižu. Fakt tam toho měli mraky, ale říkám, prostě neprošli jsme to celý. Ještě jsme si tam potom dali spíš kafíčko, aby jsme se občerstvili. To bylo tam teda, musím říct, výborný, mnohem lepší než v tom kempu. A tady byly krásný ty deštníky, ten kontrast té oblohy, té zelené, té modré, s tou fuchsiovou úplně nádherný. Ahoj Zlatka, zdravím vás tady. Náš poslední v podstatě pobytový den, že pátek. V sobotu odjíždíme, sice tady budeme až do večera, protože autobus, protože čekáte, že jo, než ten autobus vás vyzvedne. No, ale už prostě nemáte apartmán, respektive teda mobile home v našem případě. A je to už takovej oprus, nebo já už jsem to nezažila dlouho, protože jezdíme vždycky autem a právě vyjíždíme hned ráno, tak jak všichni, co tady jsou autem, tady ti naši spolubydlící ve vedlejších mobile homech, tak někteří jedou už dneska večer, jakože jedou na noc, protože to je tady o fakt 14 hodin cesty, cca. A je to daleko, no. A někteří zase jedou ráno, třeba, že jo, v 10 a tak, no. Takže my tady budeme čekat až do večera, Bůh ví kdy. A bude to jako zítra dost náročný, protože bohužel teda nemáme svoje autíčko, no. Ale nevadí, zase si užijeme ještě navíc den u moře. No, takže teďka jdeme z občerstvení, byli jsme zase na kafíčku, na zmrzce. Asi možná teď půjdeme do vody a pak už nás čeká oběd a dáme si ještě teda poslední zbytky z ledničky, že jo. A musíme dneska balit. Takže já bych to viděla možná, jestli nebudeme teďka i v té pauze balit, už nějak jako ty oblečení a tak. A potom ještě půjdeme do vody odpoledne samozřejmě. Dneska poprvé máme krásně klidný moříčko, jde vidět na dno, takže to je něco pro mě. Konečně jsem si to já užila celkem, no, že vidím na dno, protože to bylo zakalený, protože byly vlny a foukalo a prostě není to ono. Takže vám to ještě dneska ukážu. No a jdeme na oběd, právě mi bylo řečeno, takže jdeme vařit. Uteklo to velmi rychle, máme tu poslední den, který jsme strávili takhle jenom u bazénu a nic víc se nedělo, protože jsme vlastně už čekali na odjezd toho autobusu, což uvidíte posléze, jak chilluju tam na lavičce, ale tak jsme se šli ještě rozloučit takhle, co se týče toho bazénu, protože Eliška chtěla do bazénu. Na pláži se celkem nudila, ku podivu, ale tak každý to máme jinak. No a na pláži už jsme poslední den neměli lehátka, takže proto jsme zakempili takhle u toho bazénu a užili si poslední teploučko a sluníčko. No. Tak si tu ležíme, nebo já si ležím před odjezdem, zbytek posádky je tam. Normálně jsem se nasrala, lehla jsem si tady takhle na lavičku, jak bezdomovec, doslova, protože nás čeká 14 hodin autobusem a ještě tady další. Vlastně ten poslední den je nevýhoda, že musíte čekat do večera, že od rána vypadnete z mobile homeu a musíte čekat do večera na autobus, když jedete s cestovkou takhle busem. Já na to upřímně úplně nejsem zvyklá, my vždycky jezdíme autem, že jo. A je to docela oprus, vám řeknu. Ještě se tahat s těma kuframa, ty vole, už ať sedíme v autobuse. No a tak se tady natáhla, abych ještě ulevila nožkám na chvilku, předtím, než nasedeme do busu. Ještě se nám to posunulo o půl hodiny zase odjezd, protože údajně autobusák měl nějakou nehodu, tak doufám, že jako to bude v pohodě, ta cesta. A tak no, takže jsem vás tady chtěla takhle pozdravit při sobotním večeru. Je asi nějakých po 7, půl 8 bude možná.
Takže už to tady začíná žít. Italové vylejzají ze svých nor. A já tady ještě tak chilluju, no. Poslední teploučké dny, i když u nás v Česku je teďka taky krásně. Co vím? A chystám se na nalodění. Dali jsme si pizzu, dali jsme si pivo ještě. A teď se těším, že to zalomím v autobuse. Ach jo. Takže se uvidíme asi až doma. Ukážu vám nějaký, co jsme si dovezli zase za suvenýrky. Takže ještě vám tady ukážu, jak to vypadá okolo. Takže tady, já si tady takhle ležím. Tady si můžete půjčit kola. Přede mnou je recepce. Je tam teda i záchod. No a zatím teda je kemp. Tam takhle vzadu, no vy to neuvidíte, tam je zeď. Za touhle zdí je cyklostezka velká, dlouhá, po které jsme vlastně jeli my i do Giulianovy. To jste mohli vidět, no. Takže takhle my tady čekáme, kempíme a zatím a pak se vám ozvu z domu. Takže zatím páčko. Ahoj zlatá, vítám vás už z domova. Vrátili jsme se kolem poledního asi, pak už jsem z autobusu a tak nic netočila. Co tam chcete taky natáčet, že jo? Cesta byla trošku nekonečná, člověk prostě jako nespí v tom autobuse, nebo aspoň teda tentokrát tam za mnou přes uličku celou tu noc v podstatě chrblala paní, jako kašlala jak tuberák, to bylo šílený. No, takže mě to furt jako budilo v podstatě. Nemáte tam prostě klid, že jo, mimo to, že samozřejmě spát v sedě je absolutně nereálný, mi přijde. Eliška ta se tam ještě tak nějak jako vleze, že, ta tam ještě tak nějak se jako pomotá, dá si nohy přeze mě, takže dobrý. Ale já teda ne. No a já teď upřímně se mi absolutně nechce nic dělat. Od rána jsem toho ještě moc nepodělala. Kromě toho, že jsem dala vyprat pračku a šla jsem do obchodu pro pečivo. Jsem úplně nějaká prostě zpomalená, ale říkám si, hele, v klidu pomalý rozjezd. Co dneska teda musím udělat je, tak popracovat na Reelsku pro L'Oreal. Na spolupráci to musím odevzdat v podstatě do středy, myslím to je, nejpozději. Takže to chci už ideálně dneska udělat. Akorát už si teď dívám, že je 11 hodin, takže už za chviličku mě čeká příprava oběda. Budu dneska asi dělat tortily, protože nic jiného mě vůbec nenapadá, a co jako úplně vařit. No a jsem bez auta. Myslela jsem si, že se to během toho týdne, co budem pryč, vyřeší, ale nevyřešilo. Takže jako nevím, kdy se k tomu autu vůbec dostanu. A je to docela blbý. Jako já fakt obdivuju všechny, kteří nemají auto a jak jako to děláte, a já bych si připadala strašně nesvobodně. Samozřejmě dřív jsem taky byla bez auta, že jo, než jsem si udělala řidičák a musela jsem jezdit všude vlakem, autobusem, jo, a tady tím, ale je to pro mě strašně nesvobodný. Už jenom blbej nákup, kdybyste chtěli něco táhnout, tak pěšky je to morda, že jo. No, takže tak. Takže se teďka asi už vrhnu pomalujíčku, ale jistě do oběda a pak se vrhnu po obědě na to Reelsko. Ale si vám řeknu, ještě pořád taková jako nedospaná, a prostě ta noc chybí a malinko mám pocit, že mě jako chce na mě přijít rýma, jo. Cítím, jak kdybych tak nějak trošku mluvila přes noc. Už jsem si tam našplíchala, ale asi si jdu nacpat vitamínem C a nějakýma vitaminkama, protože bych nerada, aby to chrchlání v tom autobuse a teď ta klimatizace, že samozřejmě, jako když jdete 14 hodin v klimatizaci, tak to není úplně optimální pro vaše sliznice. Takže to jdu nějak jako pořešit. Eliška se zdá v pohodě, takže dobrý. No a co? No a pak jako budu ráda, když ještě něco tady pouklízím. Podařilo se mi teda včera už vybalit, jo. To je pro mě jako úplně extrémní jako výhra, že jsem už vybalila kufry. Už jsem poprala x praček, pere se další samozřejmě. No a přistálo mi tady, za tu dobu, co jsem tady nebyla, tak mi tady přistály nějaký PR balíčky. Mám tady Framézy, mám tady nový Cute Box, mám tady co? Riano jsme si ukazovali. Mám tady, Framézy jsem říkala, jo, přišly mi ty produkty, které jsem vám říkala už v některým z jiných vlogů, s minulým asi, že mi přijdou od Yves Saint Laurent, tak už jsou tady řasenka, tvářenka, ne, tvářenka nakonec nedošla, pudr mi přišel, transparentní.
To vám taky velice ráda ukážu. Ještě tady mám jedno překvápko, který vám nemůžu ukázat, ale bude zase adventní kalendář Stylevana. Takže pokud si na něho od minulého roku brousíte zoubky, tak vám dám samozřejmě včas echo. Bude to až v září, jo. Ale už mi přišla teď krabice dopředu. Musím si ještě znovu přečíst ty podmínky, jak se to tam bude s tím promo, ale je to krabice, řekla bych, velice podobná jak loni. Takhle z dálky se na ní dívám, ještě jsem se nedívala dovnitř. Musím se tam podívat a pak vám řeknu, jestli to stojí za to, ale já si myslím, že jo, že to jako mají vymakaný. No a co jsme si dovezli? Mimo Nutelly, Kaká, Nesquik, který jsem tam kupovala, tak nějaký ty náramečky, cetečky a co ještě, Eli? A to je asi všechno. Elišce samozřejmě, Eliška nějaký tam skvišíka a sliz, takový blbiny. A vlastně styče, jak máme Labubu, tak je i Labubu Stitch, pardon. A vlastně vidíte, ještě tady mám pinzetky Stalex, vám chci ukázat další. Dělala jsem si takový srovnání, tak si to pojďme ukázat na video rovnou. A mám tady 2 pinzety ze Stalex. Zase opět. A tentokrát já jsem dělala takovou porovnávačku. A vyzkoušela jsem na jednu stranu tuhletu pinzetu a na druhou stranu tuhletu. Takže v tomto videu si zkusíme pinzetu Beauty and Care 20/4, což je teda tahleta. Má vlastně růžový, řekněme růžový obal a tyhle ty jsou z řady Stalex Pro. Jo, to je ten rozdíl. A tahle ta má takový jako specifický tvar, což jsem si říkala, že by mě to zajímalo, jak se to bude prostě držet, jak se ta pinceta bude používat. A drží se fajn právě díky tomu rozšíření tady uprostřed. Má, řekla bych, menší tu plošku, jo, na trhání, ale to vůbec zase nevadí, jo. Trhá úplně super, úplně v pohodě, krásně ostrá, jako všechny pincety Stalex, jako tam jsem neměla problém asi vůbec s ničím, musím říct. Důležitý je si to obočí fakt vždycky napínat a trhat po směru chloupků, ne proti směru, jo, to je fakt důležitý. Na tu druhou stranu, na to porovnání, řekněme, právě mám z řady Stalex Pro Expert 10/3, která má už takový úplně klasický tvar, zase teda zkosený hrot. Já to mám raději, protože mi přijde, že vlastně, když takhle tu pinzetu držíme, takže nám to pěkně, jo, kopíruje vlastně tady, jo, to zaoblení vlastně toho nadočnicového oblouku. A má určitě širší tu hranu, širší tu plochu. Jo, já vám to tady takhle přirovnám, abyste mohli vidět, jo, je krásně široká. Takže skvělá podle mě i do právě třeba kosmetických salonů, ale mně se s touto pincetou mnohem líp pracuje. Takže v této dvojici za mě bych doporučila tuhletu pinzetu 10/3 Stalex Pro Expert. Pokud jsou pincety takhle nerezový, můžete je dezinfikovat i sterilizovat, takže jsou vhodný právě i do kosmetických salonů. Já s nima pracuji na kurzech kosmetických, to už jsem vám tady říkala. A právě se mi třeba u těchto Pro pinzet líbí, že tam máte i ten plastový obal, díky kterému tu pinzetu máte v čem uchovávat. To je naprosto skvělý, ale jinak samozřejmě můžete u téhle Beauty and Care edice využívat obal přímo tenhleten. Jo, takže dá se to, nicméně tohle mi přijde fakt velmi praktický. Odkazy na pinzety najdete zase pod videem, jako vždycky. Ještě tam dokonce prázdnin platí slevový kód Barbora10, takže můžete hodně využívat nejenom samozřejmě na pinzety, ale na celý sortiment Stalex. Já vám děkuji, že jste zhlídli tohleto videjko. Mějte se krásně, užijte si ještě léta, dokud ho máme, protože podzim je za dveřmi, bohužel, a školní rok taky. Na jednu stranu se na to těším, že zase bude nějaký režim, na druhou stranu se netěším na to vstávání a takový to, že musíte prostě do té školy a to, no, klidně vidíte video, jak to máte vy. Budu ráda za like na video, odběr mého kanálu a uvidíme se příště. Pa, pa! Pas de soleil,